Nazí přátelé, my vás zdravíme v novém roce 2023. Opět rozjetý, prostě máme tady 7. ledna párty dřetovicích úkladná, prostě bombastický. A já vám přeju všechno nejlepší v tom novém roce. Pak nás opět nabíjí publikum a já doufám, že takhle bude zase tenhle ten rok a co víc si přát. Snad jenom tu lásku ještě. Přeju vám všem lásku. Láska je krásná věc. A tím máte všichni. Tu mezi lidi. Vytrnou mi kříště.